argumentirovať. Spomínala si na jednu psycholožku, ktorá ako etoterapiu doporučovala spoločnosť domácího zvíře. Poslíš, Hugo, proč si nepořídíme nejaké zvířátko? Další? Chceš říct nejaké menší zvířátko, který myslíš ako... Jaký zvíře máš na mysli? Myslela jsem třeba pejska. Dělal by společnost i mě, hele. Tohle jsem zrovna viděla, jak... Nakonec ho Pína přesvědčila. Pína! Tady jsem! Pína! Už je tady! Pejsek je tady! Náš pejsánek! Počkej, tak malinký. Pojď, pejsánku. No jo, malej. Pejsániček byl ve skutečnosti strašený, bez určený k boji. I hned po příchodu určil jasná pravidla chodu domácnosti. Jídlo v čele stolu a la Angličan, za kterého se považoval. Výhradní právo na používání videa, sledování filmů Lady a Tramp, 101 dalmatinů a 4 štěňata v nesnázích. Nemohl bych se dívat na fotbal. Navíc Fantocioni udělali velkou chybu, když umístili jeho košík na záchod, který pes začal považovat za své výsostné teritorium. Já vyměňoval jsem vodu, tak... Role byly určené. Byl to pes, který po večeři před domem venčil svého pána. Zastav, hodnej. Konečně se... Na oplátku měli doma skutečného hlídacího psa. Zajištění na západku, žádný okno nebylo rozbitý, takže kdo se mohl ty zatracení zloděje pustit? Ten pes? Když si konečně uvědomil, jak hrozné zvíře si domů nasadil, rozhodl se Fantoci k barbarskému činu, který vždy u druhých odsuzoval, zanechat psa na dálnici.